20. století zažilo několik emigračních vln. Především v osmičkových letech 38, 48 a 68. Mnozí exulanti zamířili do Spojených států. Opravdu do hloubky jejich osudy jako první přibližuje projekt Stopy paměti, určený mladým lidem tady v Česku. Právě teď se ovšem expozice představuje v New Yorku. Lékař Pavel Illner odešel do Spojených států v říjnu 1968. V 70. letech zakotvil v New Yorku. Na Manhattanu ještě zažil českou čtvrť, vybudovanou předchozími emigranty. Bylo to několik českých hospod, pamatuju tři, ne čtyři. Byl tu český řezník, to všechno zmizelo. Rozhovory s emigranty pořizuje Jiří Doležel. První 30 jejich příběhů teď představuje v Národní budově v New Yorku. Všechny osudy jsou podle něj unikátní. Začátky tady v Americe, ti lidé víceméně začínali z nuly, znovu. Ale přesto tam je cítit to silné odhodlání už nežít jako v té vlastně totalitní společnosti. Projekt Stopy paměti má pokračovat jako televizní dokument. Jiří Doležel v něm chce zaznamenat výpovědi účastníků všech exilových vln z Československa. Uvědomuje si, že v mnoha případech má poslední šanci s pamětníky mluvit. Lidem, kteří odešli do emigrace s rodiči jako děti před druhou světovou válkou, je dnes hodně přes 80 let. Během přednášek na českých školách autor projektu zjistil, že studenti mají o důvodech emigračních vln z Československa mnohdy zkreslené představy. Téma je ale oslovuje. To jsou úžasné příběhy vlastně o schopnosti uspět. Je tam dobrodružství, překonávání v podstatě jako toho zla, té železné opony. Tak jak stojíš, tak je to výborný. Jo, fajn. Do projektu se zapojil i Vít Stuchl, který navazuje na tradici českých restauratérů v New Yorku. Už se setkal i s názory, že lidé jako on do Spojených států odešli za lepším výdělkem. Dnešní mladá generace, ty si už vůbec ani neumí představit, jak to vlastně bylo. To nebyl nikoho sen, aby odešel ze svého domova. Ty důvody byly natolik pádné, že ty lidi se nakonec sebrali a odejeli. Ve Spojených státech podle odhadů žije na milion lidí s kořeny v Československu. Většinou jde už o několikátou generaci potomků emigrantů, která už vazby na někdejší domovinu ztratila. David Miřovský, Česká televize New York.